Čteme písmo. Tobiáš, kapitoly 7. až 9. Když vcházeli do Ekbatan, řekl Tobiáš: bratře Azariáši, zaveď mě rovnou k našemu bratru Raguelovi. On ho přivedl do domu Raguela, jenž tam seděl na dvoře u vrat. Oni pozdravili první a on odpověděl: zdravím vás, bratři, jste vítáni. A uvedl je do domu. Své ženě Edně řekl, jak se ten mladík jen podobá mému bratru Tobitovi. Edna se jich zeptala, odkud jsou. A oni jí řekli, jsme z Neftaliho synů, kteří byli odvlečeni do Ninive. Znáte našeho bratra Tobita? Ano. Jak se mu daří? Je dosud naživu a vede se mu dobře. A Tobiáš dodal, je to můj otec. Raguel rázem vyskočil, políbil ho a zaplakal. Potom promluvil a řekl mu, buď požehnán, dítě. Jsi synem skvělého otce. Jaké neštěstí, že tak spravedlivý a dobrotivý muž oslepl. Padl svému bratru Tobiášovi kolem krku a zaplakal. I jeho žena Edna nad ním plakala a posléze i jejich dcera Sára. A zabil berana ze svého stáda a přijali je s vřelou pohostinností. Umyli se, vykoupali se a zasedli ke stolu. Tu Tobiáš řekl Rafaelovi, bratře Azariáši, co kdybys požádal Raguela, aby mi dal mou sestru Sáru. Raguel ta slova zaslechl a řekl mladíkovi, jes a pij a nekaž si večer, protože má-li někdo právo vzít si mou dceru, jsi to ty, bratře. A ani mně není dovoleno dát ji někomu jinému, protože jejím nejbližším příbuzným jsi ty. A teď s tebou, bratře, promluvím otevřeně. 7krát jsem se pokoušel nalézt jí manžela mezi našimi bratry a všichni zemřeli první večer, když vstupovali do jejího pokoje. Zatím, dítě, jes a pij, Pán vám dá svou milost a svůj pokoj. A Tobiáš na to prohlásil, nechci slyšet o jídle a pití, dokud se nerozhodneš, co se mnou. Raguel odpověděl, budiš, protože je ti dána podle znění Mojžíšova zákona. Nařizuje samo nebe, abych ti ji dal. Svěřuji ti tedy tvou sestru. Od nynějška jsi jejím bratrem a ona tvou sestrou. Ode dneška ti patří navždycky. Pán nebe vám, dítě, dnes večer bude nakloněn a dá vám svou milost a svůj pokoj. Raguel zavolal svou dceru Sáru, vzal ji za ruku a předal ji Tobiášovi s těmito slovy. Svěřuji ti ji, neboť zákon a rozhodnutí napsané v Mojžíšově knize ti ji přisuzují za ženu. Vezmi si ji, odveď ji s klidným svědomím k svému otci. Ať vám Bůh nebe dopřeje v pokoji šťastnou cestu. Potom se obrátil k matce a řekl jí, aby donesla nějaký list na psaní. Sestavil svatební smlouvu, podle níž ve shodě s článkem Mojžíšova zákona dával Tobiášovi svou dceru za ženu. Potom se dali do jídla a pití.
Raguel zavolal svou ženu Ednu a řekl jí: sestro, připrav další pokoj, kam je zavedeš. Šla ustlat lože do pokoje, jak jí řekl, a zavedla tam svou dceru. Zaplakala nad ní, pak si setřela slzy a řekla: buď bez obav, dcero. Ať Pán nebe promění tvůj zármutek v radost. Buď bez obav, dcero. A odešla. Když skončili s jídlem a pitím, řekli si, že půjdou spát a odvedli mladíka z hodovní místnosti až do pokoje. Tobiáš si vzpomněl na Rafaelovy rady. Vzal si vak, vyndal z něho rybí srdce a játra a kousek z nich dal na řežavé kadidlové uhlíky. Rybí zápach byl démonovi na obtíž a on uprchl vzdušnými výšinami až do Egypta. Rafael ho pronásledoval až tam, spoutal ho a na místě ho pevně svázal. Zatím rodiče odešli a zavřeli za sebou dveře. Tobiáš povstal z lože a řekl Sáře vzhůru: sestro, oba se musíme modlit a utéci se k Pánu, aby nám dal svou milost a ochraňoval nás. Ona vstala a začali se modlit, aby se jim dostalo ochrany. A on započal takto: Jsi veleben, Bože našich otců, a tvé jméno je velebeno po všechny věky věků. Ať tě velebí nebesa a všichni tví tvorové po všechny věky. Ty jsi stvořil Adama. Ty jsi stvořil jeho ženu Evu, aby byla jeho pomocnicí a oporou. A z těch dvou se zrodilo lidské pokolení. Ty jsi řekl, člověk nemá zůstávat sám, udělejme mu pomocnici jemu podobnou. A já teď nehledám rozkoš, když si beru svou sestru, ale činím to z upřímného srdce. Smiluj se laskavě nad ní i nade mnou a společně nás doveď do stáří. A ve shodě řekli: Amen, amen. A uložili se na noc. A Raguel vstal, zavolal své služebníky a oni mu šli pomoci vykopat hrob. Myslel si, jen aby nezemřel, vyneslo by nám to posměch a pohanu. Když byla jáma hotová, vrátil se Raguel domů, zavolal ženu a řekl jí: co kdybys poslala služku, aby se šla podívat do toho pokoje, je-li Tobiáš naživu. Pokud totiž zemřel, pochovali bychom ho, aby o tom nikdo nic nevěděl. Pověděli to služce, rozžali lampu, otevřeli dveře a služka vešla dovnitř. Shledala, že oba spí hlubokým spánkem. Opět vyšla ven a potichoučku jim řekla: nezemřel. Vše je v pořádku. Raguel velebil Boha nebe těmito slovy: Jsi veleben, můj Bože, veškerou čistou chválou. Ať si po všechny věky veleben. Jsi veleben, že jsi mě potěšil. Nestalo se to, čeho jsem se obával, ale naložil si s námi se svou neskonalou dobrotou. Jsi veleben, že se smiloval nad tím jediným synem a tou jedinou dcerou. Dej jim, Pane, svou milost a ochraňuj je. Dopřeji jim, ať jdou životem v radosti a milosti. A řekl služebníkům, ať zasypou hrob,
než se rozední. Své ženě řekl, aby napekla pec chlebů a ze stáda vzal 2 voly a 4 skopce, poslal je do kuchyně a započali s přípravami. Zavolal Tobiáše a prohlásil, nepřipadá v úvahu, že by ses odtud po 14 dnů vzdálil. Zůstaneš, kde jsi, u mne, budeš jíst a pít. Po všem tom žalu navrátíš mé dceři radost. A pak si odtud odnes polovinu všeho, co mám, a bez nesnází se vrať ke svému otci. Až má žena a já zemřeme, připadne vám druhá polovina. Buď bez obav, hochu, jsem tvůj otec a Edna je tvá matka. Od nynějška jsme tví rodiče stejně jako rodiče tvé sestry. Buď bez obav, dítě. Tu se Tobiáš obrátil k Rafaelovi. Bratře Azariáši, řekl. Vezmi sebou 4 služebníky a 2 velbloudy a odejdi do Rak. Půjdeš ke Gabaelovi, dáš mu to potvrzení a postaráš se o peníze. Nakonec ho pozveš, aby s tebou přišel na mou svatbu. Víš, že otec jistě počítá dny a že se nemohu zdržet o jediný den, aniž by ho to rozmrzelo. Víš přece, k čemu se Raguel zavázal, jeho přísahám neváže. Rafael tedy se 4 služebníky a 2 velbloudy odešel do Rak v Médii. Zastavili se u Gabaela a on mu předložil potvrzení. Spravil ho o sňatku Tobitova syna Tobiáše i o jeho pozvání na svatbu. Gabael mu začal odpočítávat pytle s nedotčenými pečeťmi a naložili je na velbloudy. Časně z rána spolu vyrazili na svatbu a přišli k Raguelovi, kde nalezli Tobiáše, jak právě večeří. Vstal a pozdravil ho. Gabael zaplakal a požehnal mu těmito slovy. Znamenitý synu dokonalého spravedlivého otce, dobrodince. Ať Pán dá tobě, tvé ženě a otci i matce tvé ženy nebeské požehnání. Buď veleben Bůh, že mi dopřál popatřit na živoucí podobiznu mého bratrance Tobita.